co jsem viděl Brita, jako Brita zápasnický, jako moc se nemá s kým připravovat, jiný takový jako tlouste zápasníky. A... Ne, ale viděli jsme, že ten Brito může každého trafit. Je to vlastně rok, šel do zpátky do klece. Davide, já se tě zeptám na jednu věc. 3.12. budeš mít další titulovou obhajobu. Jaký to pro tebe je, být jako v téhle pozici, kdy seš vlastně ten šampion a všichni od tebe očekávají vlastně jako to maximum? No právě, že by to jako žene. A mě žene tenhle stres, že když nám je ta velká pozornost, takže já do toho tréninku dávám všechno, abych nesklamal lidi, abych nesklamal prostě jako nikoho. Co by to, je to pro tebe těžší oříšek než kníže? Než kníže, tak kníže ho porazil, že jo, ale no, budu... ale ta porážka... šlo to rád na obě strany, bylo to takové jako 50 na 50, já jsem viděl vyhrát Monstra, 2-1 na kola, to druhé a třetího, takovou tam uválel, ale jako ty pravidla jsou různé, že jako někdo buduje víc jako ten damage, někdo ty pozice, takže šlo to rád prostě na obě strany. A teď jsme třeba viděli vlastně Jan versus Sugar, Sean. Jak to dali Seanovi, jsi viděl ten zápas? Já jsem ten zápas viděl. Vlastně on to držel na zemi, podobně jako kníže. A taky bych hral asi jako Sugarovi ten zápas. Takže... Nevím, jako fakt jako každý to bude jinak. Musí se ukončovat před limitem, no, aby to nenechal to na rozhodčích. Což většinou teda nedělám, ale... Ne. To bude hodně těžký v prvním kole, tam si musí dělat majzla, aby mě tam neseknul nějak v prvním kole. To má fakt jako rychle a tvrdé údery. Ale v těch dalších kolech si věřím, že na tu fízu a na to srdce opravdu. Každopádně držíme palce 3. prosince v Ostrava Areně v Ostravě proti Kejkovi Britovi. Je to tak, držíme palce všichni, bude to těžký zápas. 6. obhajoba, nebude to jednoduchý, ale my věříme a držíme palce. Ale bude vítězný konec. Yes. Co na pána se pak? Ne, tak... Tak mi taky můžu, jo. Čau. Ahoj, čus. Co ty na to, Matěj? Hele, je tam prostor pro zlepšení. Je to vlastně rok, se do zpátky do klece. Ten sport je tvrdý a obnáší vlastně ty zranění, no. Takže s tím se musí počítat, no, že sem tam se něco stane. Trénujeme tvrdě na 100%. Je to pro mě velký tlak a to jsem rád, že tam ten tlak je, protože to mě donutí jako pořádně makat. Bude to před 12 000 lidmi, jsem dlouho nezápasil před hodně lidma, takže to jsem rád. Příprava svý byla o tom dostat z toho zranění, rehabilitovat tu nohu, dát jí dohromady, aby si věřil ve stryzích, aby po stryzích, což je ta jeho nejsilnější stránka, aby se tam nebál chodit, aby tam šel na 100%. Super, že šikovnej, on v průběhu kariéry střídal gardy, teďka boje v obráceném, je také uvolněný postojář, má dobrý box. Nic určitě úplně lehkýho. Já tam půjdu nastavený tak, že ať dostanu tvrdý úder cokoliv, tak prostě půjdu dopředu. Podat prostě, nechci se porvat. Pred týždňou zhruba som absolvoval zápas proti stand-uperovi. Bol to vlastne na máte, tak som to zobral a tak som si aj pomohol trošku finančne, keďže MMA ma živí, takže som využil tú ponuku a chcel som sa udržať v tom zápasovom tempe. A bral som to ako taký tvrdší sparing a také vyvrcholenie bude to 3.12. na Ostrave. Teraz mám toho z Bellatoru, ten Gianni Melillo. Melillo, čo? Judista taký. To mi niečo hovorí. On čierny pás Bruno, celkom dobrý taký bitkár, chodí do prestrediek. Keby to robil celý zápas, on to by som bol rád, vieš. Ale bude určite ma tlačiť na kletku, aby ma zapadil. No, určite, bude cez bodylock chytať a hádať. To je stačný pre pár tvojich zápasov a už môjho gameplan vlastne. Gameplan má už nastavený. Teraz týždeň do zápasu nemám 9-5 ako vždy, ale 9-1. Čiže to je úplne, že budem v kľude chudnúť, vieš. Že to dám ako nič. Kde posledný zápas som chudol z 9-6 týždeň do zápasu, vieš. A potom som sa zabil, ani som nevládal, vieš. Super a rešpektujem, je to kvalitný bojovník, teší sa na to, lebo takýto zápas mi dá asi najviac a ma posunie. Ak by sa podarilo, že vyhrá s Melillom predčasne, tak nemyslím si, že som lepší zápasník ako Peňaz, lebo
každý súper mi môže sadnúť inak štýlovo a takisto aj jemu. Napríklad taký súper, ktorý mňa porazí, peňazovi môže sadnúť a peňazom môže vybaviť. Je? A zase naopak, ten, čo potrápi peňaza, mňa napríklad možno vôbec nemusí potrápiť. Čiže to není smerodatné vôbec, že či ho ja ukončím alebo nie, že či som lepší alebo nie. To jedine, keby sme zapasili my dvaja, tak vtedy sa zistí, kto je lepší. Zápas Kozma Brito to je taký 70 na 30 by som povedal pre Kozmu, lebo keď presadí svoj štýl, tak podľa mňa vyhrá bez problémov. Ale videli sme, že ten Brito môže každého trafiť, že má taký presný úder oko a že keď trafi, tak vie tých ľudí vypínať a je strašne rýchly. Takže Kozma posledných 2-3 zápasov prežil fakt klinickú smrť a bol v každom zápase nahulený, knockdowne. Nie vždycky sa ti to podarí, že náhodou, keby ho tak Brito trafil, mohol by ho dokončiť. Hej. Ale ja to neviem hodnotiť objektívne, lebo Kozmu mám rád a fandím jemu, takže sa prikláňam na jeho stranu. Som dosť unavený, ale už som zvyklý. Váhu ešte neřeším, mám 85. Moje svojich, které mám pořád a dietu jedu vždycky týden před zápasem, takže v pátek začnu dietu a 8 kg dám během toho týdne. Takže pohodičko. Tak loňský Octagon Time, vím, že jsem tam byl já, byl tam Carlos Vemola, Boba Jaga. Ano, já vím, co takhle chystám, už mi to říkali a bude to velká věc, já se na to strašně těším a myslím, že se jako všichni mají na to těšit. Co jsem viděl Brita, jako Brita zápasy vždycky, jako připraven jako vždycky dobře, akorát jako co vidím ty storíčka jeho a tak, tak moc se nemá s kým připravovat, vidím takové jako tlousté zápasníky a takové spíš jako začátečníky, dokonce trénuje trenérka, což se taky jako moc jako nevídá, ale asi mu to sedí, stačí mu to, já myslím, že bude připravené dobře a se budu toho připravovat. Může se mi to vymstit, ještě nemá titul, už bych chtěl obhajovat, ale 3.12 se mu to nevyplatí. Octagon, brato, Octagon! Dobrý den. Vyšší trochu? Já jsem chtěl vypadat tak chytře. Že mi nesmíš posadat tiket. Dal jsem to na Brita. Aí galera, como sempre, não é nenhuma novidade. Tô sendo zebra na casa de aposta. Eu vou te dar um conselho. Não adianta depois ficar mandando mensagem. Nossa, eu apostei contra você e perdi dinheiro, não. Dessa vez aposta em mim. Que o pai tá bem. Sunny Kice tak je šikovnej. Má dlouhý ruce, dobrý v wrestling. Osobně si myslím, že mám lepší jak postoj v wrestling zem a ve všech aspektech, že to bude moje hra. Poslední lístky na ticketportal.cz nebo živě na octagon.tv.